důležitost dětské disciplíny a úcty ke svým rodičům. Vychovávejte dítě tak, jak má jít, a až bude staré, už z ní neustoupí. Přísloví 22:6. Rodiče, hle, děti jsou dědictvím páně a plod života je jeho odměnou. Žalm 127:3. Kdo šetří svou vůl, nenávidí svého syna, ale kdo ho miluje, trestá ho často. Přísloví 13:24. V bázni Hospodinově jest důvěra vevná a synové jeho budou mít i útočiště. Přísloví 14:26. Trestej svého syna, dokud je naděje, a nenech tvá duše šetřit jeho pláčem. Přísloví 19:18. Pošetilost je spoutána v srdci dítěte, ale hůl nápravy ji zažene daleko od něj. Přísloví 22:15. Neodpírej dítěti napomenutí, neboť když ho udeříš holí, nezemře. Ubiješ ho holí a jeho duši vysvobodíš z pekla. Přísloví 23:13-14. Hůl a kárání dává moudrost, ale dítě ponechané sobě zahanbuje matku. Přísloví 29:15. Naprav syna svého a dá ti odpočinutí. Ano. Dá potěšení duši tvé. Přísloví 29:17. A všichni synové tvoji budou vyučováni od Hospodina. A veliký bude pokoj dětí tvých. Izajáš 54:13. Miluje svého syna, často v něm cítí hůl, aby se z něj nakonec radoval. Kdo kárá syna svého, bude se radovat i z něho a bude se radovat i z něho mezi známými svými. Kdo vyučuje syna svého? Zarmucuje nepřítele a před přáteli svými se z něho radovati bude. Ať zemřel otec jeho, jako by nebyl mrtev, nebo zanechal po sobě někoho podobného jemu. Když žil, viděl ho a radoval se z něho. A když zemřel, nesmutnil. Zanechal po sobě mstitele proti svým nepřátelům a mstitele, který oplatí svým přátelům laskavost. Kdo dělá ze svého syna příliš mnoho, obváže mu rány. A jeho útroby budou zneklidněny při každém výkřiku. Kůň nezlomený je své hlavy a dítě ponecháno samo sobě bude své volné. Rozmazni své dítě a vyděsí tě, hraj si s ním a uvede tě do tíhy. Nesmíj se s ním, abys s ním neměl smutek a abys nakonec neskřípal zuby. Nedávejte mu v mládí svobodu a nemrkejte na jeho pošetilosti. Skloň se mu po šíji, dokud je mladý, a tluč ho do stran. Dokud je dítě, aby nezatvrdil a nebyl ti poslušný a tak nepřinesl zármutek do tvého srdce. Potrestej syna svého a nechej ho k práci, aby ti nebylo uraženo jeho oplzlé chování. Sir 30:1-13. Děti, cti otce svého i matku svou, ať jsou dlouhé dny tvé na zemi, kterou ti dává Hospodin Bůh tvůj. Exodus 20:12. Můj synu, nepohrdej káznou páně. Nenechte se unavovat jeho napomenutím. Koho pán miluje, toho napravuje, jako otec syn, v němž má zalíbení. Přísloví 3:11-12. Šalomounova přísloví. Syn moudrý obveseluje otce, ale pošetilý syn je tíhou matky své. Přísloví 10:1. Poslouchej svého otce, který tě splodil, a nepohrdej svou matkou, když je stará. Přísloví 23:22. Děti, poslouchejte své rodiče v pánu, neboť to je správné. Cti otce i matku. Což je první přikázání se zaslíbením, aby ti bylo dobře a abys dlouho žil na zemi. Efeským 6:1-3. Cti otce svého celým srdcem a nezapomeň na bolesti matky své. Pamatuj, že jsi z nich splozen. A jak jim můžeš odplatit věci, které ti učinili? Sir 7:27-28. Pište mě, svého otce, děti, a učiňte potom, abyste byli v bezpečí. Neboť Hospodin dal otci čest nad dětmi a potvrdil moc matky nad syny. Kdo ctí svého otce, usmíří jeho hříchy, a kdo ctí svou matku. Je jako ten, kdo shromažďuje poklady. Kdo ctí svého otce, bude mít radost ze svých vlastních dětí, a když se bude modlit, bude vyslyšen. Kdo ctí svého otce, bude mít dlouhý život. A kdo je poslušný pánu, bude útěchou své matce. Kdo se bojí Hospodina, bude ctít svého otce a bude sloužit svým rodičům jako svým pánům. Cti svého otce i matku slovem i skutkem, aby na tebe přišlo požehnání od nich. Nebo požehnání otce zřizuje dom synu, ale kletba matky vykořenuje základy. Sláva ne v potupě otce svého, nebo hanba otce tvého není sláva tobě. Neboť sláva člověka jest cti otce jeho, a matka v hanbě je pro děti výčitkou. Můj synu, pomoz svému otci v jeho věku a nezarmucuj ho, dokud bude žít. A jestliže jeho porozumění selže, mějte s ním trpělivost. A nepohrdej jim, když jsi v plné síle své.
Neboť osvobození Otce tvého nebude zapomenuto a místo hříchu bude přidáno k vybudování tebe. V den soužení tvého bude pamatováno. I tvé hříchy se rozplynou jako led za krásného teplého počasí. Kdo opouští svého otce, je jako rouhač. A kdo hněvá matku svou, proklet jest od Boha. Sir 3,1-16. Budeme naše děti ukázňovat, budou teď plakat, ale v budoucnu si to užijí. Pokud nebudeme naše děti ukázňovat, budou si užívat nyní, ale v budoucnu budou plakat. Děti jsou budoucností naší země. Ale pokud zestárnou bez disciplíny, jaká bude budoucnost naší země? Všechny špatné návyky dospělého jsou ty, které nebyly napraveny nebo ukázněny, když byly ještě dítě. Musíme vychovávat děti, které se bojí Boha, milují ho a poslouchají ho. Vzal jsem kus živé hlíny a jemně jej formoval den za dnem. Přišel jsem znovu, když byly roky pryč. Byl to muž, na kterého jsem se díval. Stále nosil ten raný dojem. A už bych ho nikdy nemohl změnit.